Kolik času trávíš přemýšlením o ostatních lidech? Co si myslí? Co dělají? Proč mají větší úspěch? Proč mají lepší život? Proč jsou šťastnější? A mezi tím tvůj vlastní život čeká. Pravda je tvrdá, ale jednoduchá. Většina lidí nikdy nezmění svůj život, protože jsou příliš zaměstnaní sledováním životů ostatních. Porovnávají se. Proč jsou šťastnější? Kritizují, závidí. Ale jen málo kdo si sedne do ticha a řekne si, musím začít u sebe. A právě o tom je dnešní video. O momentu, kdy přestaneš utíkat od sebe sama a začneš opravovat svůj vlastní život. Přestaň hledat viníky. Lidé mají zvláštní zvyk. Když se něco pokazí, okamžitě hledají viníka. Společnost, rodinu, partnera, peníze, minulost. A ano, někdy je život opravdu nespravedlivý, ale tady je otázka. Pomůže ti obviňování změnit tvůj život? Ne. Můžeš strávit dalších 10 let stěžováním si a nic se nezmění. Nebo můžeš převzít odpovědnost. A to je moment, kdy se všechno začne měnit. Protože v okamžiku, kdy přijmeš odpovědnost za svůj život, získáš moc ho změnit. Dokud obvinuješ ostatní, dáváš jim kontrolu nad svým životem. Ale když řekneš, dobře, možná to není moje vina, ale je to moje odpovědnost, v tom momentu začneš růst. Tvůj život ničí rozptýlení. Nikdy v historii nebylo tak snadné ztratit svůj život v rozptýlení. Telefon, sociální sítě, nekonečné scrollování, cizí názory, krátká dopaminová potěšení. Každý den dáváš svou pozornost všemu možnému, kromě sebe. A pak se divíš, proč se nic nemění. Protože energie jde tam, kam jde tvoje pozornost. Pokud neustále sleduješ ostatní lidi, přestáváš budovat sebe. Místo práce na své budoucnosti sleduješ cizí životy. Místo disciplíny hledáš zábavu. Místo akce hledáš útěk. Ale pravda je jednoduchá. Nikdo nepřijde zachránit tvůj život. Nikdo to neudělá za tebe. Začni malými kroky. Mnoho lidí chce změnit celý život během jednoho týdne. A právě proto selžou. Velké změny nezačínají velkými činy. Začínají malými rozhodnutími opakovanými každý den. Vstát o něco dřív. Přestat odkládat důležité věci. Začít cvičit. Začít číst. Začít přemýšlet jinak. Malé kroky se zdají bezvýznamné. Ale po roce změní všechno. Problém je, že většina lidí chce okamžitý výsledek. Ale skutečný růst je pomalý, tichý, neviditelný. A právě proto ho většina lidí vzdá příliš brzy. Přestaň čekat na motivaci. Jedna z největších lží moderního světa je tato. Musíš být motivovaný. Ne. Motivace je nestabilní. Jednou ji máš, druhý den ne. Pokud čekáš na motivaci, nikdy nic nedokončíš. To, co opravdu potřebuješ, je disciplína. Disciplína znamená udělat to, i když se ti nechce, i když jsi unavený, i když nemáš náladu, i když nikdo nekouká. Protože úspěšní lidé nejsou lepší než ostatní. Jen se naučili jednat bez ohledu na emoce. Přestaň utíkat před tichem. Mnoho lidí se bojí být sami se sebou. Proto neustále hledají hluk, hudbu, telefon, televizi, sociální sítě, protože ticho je nutí přemýšlet. A v tom tichu slyší věci, kterým se snaží utéct. Své chyby, svůj strach, svou prázdnotu, ale právě v tichu začíná změna. Protože dokud nedokážeš sedět sám se sebou, nikdy skutečně nepoznáš, kdo jsi. Tvoje mysl je tvoje největší zbraň. Pokud ovládneš svou mysl, ovládneš svůj život. Ale pokud tvoje mysl ovládá tebe, budeš neustále trpět. Každý den ti tvoje mysl říká příběhy. Nejsi dost dobrý. Je pozdě začít. Nikdy to nezvládneš. A většina lidí těmto myšlenkám věří. Ale myšlenka není fakt. Jen proto, že něco cítíš. Neznamená, že je to pravda. Silní lidé se naučili jednu věc. Pozorovat své myšlenky. Místo toho, aby jim sloužili.
Přestaň se porovnávat. Sociální sítě vytvořily generaci lidí, kteří neustále porovnávají svůj život s ostatními. Ale porovnávání je jed. Protože vždy uvidíš někoho bohatšího, krásnějšího, úspěšnějšího. A pokud budeš neustále sledovat ostatní, nikdy nebudeš spokojený. Místo otázky, proč je lepší než já, se zeptej, jsem dnes lepší než včera? To je jediný souboj, který má smysl. Bolest je součást růstu. Nikdo ti to neřekl, ale změna bolí. Růst bolí. Disciplína bolí. Samota bolí. Ale i stagnace bolí. Takže si musíš vybrat svou bolest. Bolest růstu nebo bolest lítosti. Jedna tě posílí, druhá tě zničí. Ovládni své návyky. Tvůj život není vytvořen jedním velkým rozhodnutím, je vytvořen tím, co opakuješ každý den. Tvé návyky tvoří tvou budoucnost. Pokud každý den odkládáš věci, utíkáš před problémy, ničíš své zdraví, ztrácíš čas, tvůj život bude výsledkem těchto rozhodnutí. Ale pokud každý den pracuješ na sobě, učíš se, trénuješ disciplínu, chráníš svou mysl, tvůj život se začne měnit. Nečekej na perfektní moment. Mnoho lidí čeká na pondělí, na nový měsíc, na správnou náladu, na lepší podmínky. Ale perfektní moment nikdy nepřijde. Život nezačne být jednodušší. Musíš začít teď, se strachem, s pochybnostmi, s nejistotou. Protože akce vytváří jasnost. Nauč se být sám. Pokud nedokážeš být sám, budeš vždy závislý na ostatních, na jejich pozornosti, na jejich schválení, na jejich přítomnosti. Ale skutečná síla vzniká v samotě. Když sedíš v tichu, když pracuješ na sobě bez potlesku, když pokračuješ, i když tě nikdo nevidí. Tam se rodí charakter. Klid je nová síla. Dnešní svět je plný chaosu. Každý křičí, každý reaguje, každý něco dokazuje. Ale klidný člověk? Ten má skutečnou sílu. Protože člověk, který ovládá své emoce, je nebezpečnější než ten, kdo ovládá ostatní. Takže poslouchej pozorně. Přestaň sledovat ostatní. Přestaň čekat. Přestaň hledat výmluvy. Zaměř se jen na jednu věc. Napravit svůj vlastní život. Den po dni. Krok po kroku. V tichosti. Protože jednoho dne se probudíš a uvědomíš si, že ses stal člověkem, kterým si vždy chtěl být. A všechno to začalo v momentu, kdy ses rozhodl převzít kontrolu nad svým životem. Pokud se ti video líbilo, dej like, odběr a napiš do komentářů, na jaké oblasti svého života právě pracuješ.